den nebo do nás. Aha, ono jich je hodně, těch dětí. Tak radši jenom jeden. Tomu. Cože? Tam radši jenom jeden, vždycky. Ale Šimon bude největší úspěch. Šimonku! To pozbuzuj někoho, kdo nebude mít žádný. Takže Šimon je
Tak už jenom jaro a léto. No to je super. Tak to přidáme k těm ježičkům, jak tam máme podzimní, tak pak to bude celý rok z toho nakonec. Ale to je nějaký andělíček lítací. A co je tam napsáno? Verunka. Pěkný Verunka.